Lepší do stran, než do středu. Vytáhnout to polajně a centrovat to na vápno. To je všechno, co vám radím. To je všechno. Bylo to jak z filmu, protože byl tam západ a z jedné strany moře, z druhé strany žilo osvětlené město a tom poklekl a už to vlastně bylo. A já řekla ano, protože jsem byla natěžena. Bych vám chtěl popřát Nikolce a Tomovi, aby byli šťastní a zdraví, aby celý život byli na sebe hodní a aby jim to vyšlo celý život. A měli hodně dětí. A časem určitě i nějaký vnoučata, ne? My bychom jim popřáli prostě všecko nejlepší a nejlépe ještě tak 2-3 svatby, aby jsme to pořádně mohli rozvrčet bez těch dětí. Slávo, řekni něco rozumnějšího než Marťa. Vstupujete v manželství s přítomným Tomášem Lédlem. Těžko tady něco radit tamhle dvěma. Protože procestovali spolu půlku světa a tím, že bydleli ve svým vylaskaný a úžasný Berušce a dokázali v ní žít půl roku a dokázali přitom nestratit humor a laskavost a toleranci a vzájemné pochopení a lásku. A teď je ta tvoje chvilka, teď jim řekni, co bys jim popřála do života. Pojď, je to tvoje. Jdi do toho, stojí to za to. A hlavně se nepodřídit. Tomáš musí taky něco doma dělat. Martino, jak byste na to reagovala? Není co dodat. Neuvěřitelný. Děkuju vám moc krát, běžte zase zpátky tancovat. Ještě něco? Břetislava, vy máte ještě něco? Tak to bylo neuvěřitelný. To bylo neuvěřitelný. Děkuju, přijďte zase.